Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne. Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Možná si teď někdo řekne, proč tady má radši než telefon. Ale chodilo mi podívat se na Shenshu věžbu a začít s ní vlastně věžby pro jednotlivá znamení na měsíc leden. A Shenshu věžbu mám zatím bohužel jenom v telefonu, i když si samozřejmě plánuju pořídit karty, ale zatím jsem tak neučinil, protože na ně nemám. A nicméně podíváme se, co Shenshu věžba věští kozorohům. A zdá se, že to je příjemné, protože podle této věžby se objevuje Fénix. A setkání s váženým hostem znamená to, že můžete více očekávat. Přestat poslouchat outsiderům, kteří vám říkají, co je správně a co je špatně. Dobře spravovat krátkodobé záležitosti, protože mohou přinést dlouhodobé výsledky. Co tu máme dál? Ve všem je spoustu detailů spojeno dohromady. A stejně tak jako řetěz, nebo řetězy jsou silné, přesně tak, jako je jejich nejslabší článek, tak stejná pravda platí pro svatbu, pro tělo, pro cestu a pro cokoliv jiného, co vám přijde právě teď na mysl. Když se objeví šťastný duch a spojí se s vámi, můžete si být jisti tím, že přijde dobrý výsledek. Poslouchejte tedy, nebo naslouchejte tedy Fénixovi ve vašem srdci a ve vašem životě. Já bych řekl, že to je docela dobrá rada. Tak, dáme si Shenshu věžbu vedle. A to, co mi ještě chodilo, jako netradičně, že mám tady každému znamení vytáhnout tentokrát věžbu ze svatého grálu a že si tu věžbu máme jakoby přečíst. Takhle mi to chodilo. Tak to budu tentokrát prostě respektovat. Takže kozorozi, co je tu pro vás? Dál, když už víme, že sem přichází jako pomocná ruka a zářivý Fénix. Sedmička nádob. Sedmička nádob. Tak pojďme si ji přečíst. Mistr je tažen z města hrozivě působícími ozbrojenými muži. Všechno sleduje jakýsi mnich s krutým výrazem. Nikdo neví o přítomnosti grálského anděla, který drží posvátnou nádobu. A je zajímavé, kde ten anděl stojí. On je tadyhle u toho stromu a o něm se taky píše v té věžbě. Já jsem to tam nečet, protože mi to tam nedávalo smysl, ale teď to tady vidím. A to je přesně ten výjev, o kterém ta věžba píše. Počkejte, jak ono to tam je. Já už jsem si to zavřel, ale snad se mi nezavřela. Ne, věžba se mi nezavřela. On the withered tree in front hall a fang appears. A já jsem nevěděl, jak si s tím pomoct. No a vidíte, tady to je. Nikdo neví o přítomnosti grálského anděla, který drží posvátnou nádobu. Jako tomu bylo již mnohokrát během doby, kdy vznikaly grálské romance a kdy zkvétal templářský řád, mnozí si nepřáli slyšet inspirované vize těch, kdo hledali grál. Ačkoliv představitelé katolické církve nikdy otevřeně nepopřeli existenci grálu ani jej nezavrhli jako kacířskou představu, zůstali rovněž zarytě sticha ohledně jeho platnosti jako posvátné památky nebo prostředku komunikace s božstvím.
Současní autoři tvrdí, že mystérium grálu bylo v určitých ohledech chápáno jako hrozba etablovanému křesťanství, jako by mohlo nabídnout alternativní cestu k tomu, co tvrdila svatá stolice. Objevily se náznaky, že templáři zdědili tajné poznání grálu od heretické skupiny známé jako kataři, kteří byli sami vykořeněni a vyhlazeni způsobem nikoli nepodobným pro následování templářského řádu. Jedním z čelních šiřitelů této touhy potlačit jakékoliv přesvědčení, které bylo v rozporu s etablovanou církví, byl Dominik Guzmán, zakladatel dominikánského řádu, který později založil i úřad svaté inkvizice, neblaze proslulý svými krutými metodami vynucování informací od vězňů obviněných z kacířství. Na scéně znázorněné na této kartě vidíme dominikánského kněze a s krutým výrazem, který sleduje, jak je mistr násilně odváděn z tržiště, čímž je mu zabráněno dále mluvit veřejně o grálu. Nad celým výjevem se vznáší grál a vyzařuje své světlo na všechny i navzdory skutečnosti, že to vypadá, že ani mistr, ani ti, kdo se jej snaží odstranit, jej nevidí. Význam karty. Úspěch se ukázal jako iluzorní. Můžete mít plno myšlenek a plánů, nových nápadů, jak pomoci sobě i druhým, ale shledáváme, že jsou odmítány. Máme spoustu snů a tužeb, ale zjišťujeme, že v tuto chvíli je těžké něčeho dosáhnout. Jestliže to máme překonat, možná musíme usilovněji pracovat na tom, abychom rozlišili pravdu od iluze. Hledáč začíná znovu hledat. A jako klíčová slova tu jsou sebeklam, otročení iluzi, emoční kázeň a špatné rozlišení. No, možná si teď říkáte, kozorozi, no to je teda pěkný, jako, tak co jako s tím. No, mně nechodí, že byste s tím teď něco měli dělat. Mně teď chodí, že tak, jak jsem předtím přehlídnul v uvozovkách ve věžbě ten strom s tím andělem, protože jsem nevěděl, jak si s tím poradit, stejně tak i vám něco vystoupí v cestě, co bude vyznačovat jakousi pravdu, ale taky asi nějakým způsobem nedokážete jakoby uchopit, pojmout a taky jakoby necháte stranou, ale později se vám to spojí s tím, co jste tady dneska slyšeli. No. Zároveň víte z úvodu siderického kompasu, že je důležitá fantazie, ale taky víte v téhle fázi, že ne všechno se dá zrealizovat. A že je potřeba důsledně rozlišovat iluze, které si tvoříme my sami, jo? Protože tady se jedná o sebeklam, od pravdy. A až to udělám, tak ti druzí mi začnou teprve naslouchat. Nebo respektive vám. Vám začnou později naslouchat. Ta situace, která je v téhleté kartě zobrazena, to vláčení toho mnicha, mi přijde, že někdo s vámi bude vláčet, nebo vy někým budete vláčet. A ten moment si uvědomte, že ani jeden z vás nevidí tu pravdu. Což reprezentuje ten anděl, a reprezentuje ten strom. A když se vrátím k věžbě Shenshu, kde máme informaci o Fénixovi, je to právě jako ten Fénix, který tu září. Fénix, který přináší příležitost. A já přesto můžu zápasit s tím Fénixem, který je mým váženým hostem. Můžu s ním zápasit s přesvědčením, které mám, byť není založeno na pravdě, ale na sebeklamu. Tím můžu zničit příležitost, která mi přichází do cesty. Tak pozor na to. Taková je rada karet pro vás na měsíc leden. Takže opatrnosti není nikdy na zbyt. No a já se budu těšit příště. Pa, pa.